Je, padá hvězda. Padá hvězda. Je, něco si přej. Nejbližší hvězdu z noční oblohy od nás dělí vzdálenost přesahující 4 světelné roky. 4 světelné roky, to už je pořádná dálka. Mami, a bude na stromečku taky hvězda? Nahoře na stromečku? To víš, že bude. A pod stromečkem budou dárky. Dárky. Betlémské světlo, vemte si domů betlémské světlo. Je až z Betléma. Hvězdo, jsem tolik sama. Víc sama se ti nezdá už žádná duše známá. I zdá, povídá hvězda. Já to jsem. Když se vznítím, trysknou mi slzy proudem a těmi svítím. Kometa je zastaralé vlasatice. Betlémské světlo. Mami, a bude na stromečku taky hvězda? Vlasatice to je malé těleso složené z ledu a z prachu. A pod stromečkem budou dárky. Dárky. Slovo, stani se, stal se svět. Može. Země plazy. Všeliký květ. Tráva. Mořské potvory. Ptáci. Ryby. I raci. Dva divy povstaly z mé moci. Slunce. Co osvěcuje den a měsíc. Co panuje v noci. Po 6 dní jsem práci konal. Den 7. jsem odpočíval. To všeliké moje dílo. Dobře se mi podařilo. Tak, tak. Tak, tak.
a člověka ráčil stvořiti. A v ráji ho postaviti. Ctí a slávou obdařiti. Učiníme člověka k obrazu a podobenství našemu. Bych chválil naše dílo a korunou mu byl. Dobré být člověku samotnému. Učiníme pomoc podobnou jemu. Jméno Adam já ti dám a z tvého žebra ti družku udělám. Adame a Evo, já vám přikazuji, abyste z tohoto stromu ovoce nejedli.
A jestliže jísti budete, smrtí zemříti musíte. Adame! Adame! Evo! Evo! Adame! Evo! Adame! Evo! Adame! Evo! Evo! Hop! Hopla! Adame! Hopa! Evo! Aha! Adame! Bůh chce míti v ráji lidi, co by ho jen velebili a slepě poslušní byli. Teď já přiložím ruku k dílu a on pozná moji sílu. Udělám se hezkým hadem. Svedu Evu i s Adamem. Adame, Evo. Adame, Adame. Adame, sem podívej se, jak tu ten had ovíjí se. A jak na mě volá z toho stromu zapovězeného. Evo, Evo. Kdybys chtěla ovoce jíst z toho stromu, pak bys byla rovna Bohu. No tak, yes, a nemeškej. A Adamovi taky kousek dej. Zacpi si uši, milá Evo. Z toho stromu jediného Pán Bůh nám zakázal bráti a ovoce požívati. Já s tím nechci pranic míti. Boha nechci rozlobiti. A všechno stvořil. Nebe, zemi. K ničemu mu jabko není. Dobře říkáš, Evo milá. No tak trhej a buď čilá. Stůj! Já tobě přikazuji. Tobě se nepodřizuji. Ďábel mě drží za nohu. Já chci být rovna Bohu. Jes, Adame, jes to jabko, však je po něm tuze sladko. Rozevři rty, zavři oči, jen malinký kousek stačí. Přestoupili přikázání. Adame, hle, Bůh tě schání. Adame. Kde jsi? Ach, pane, slyším tvého hlasu. Strachy se však celý třesu. Ty se bojíš. Ale čeho? Leda. Že bys jedl ovoce z toho stromu zapovězeného. To Eva mě navedla. Evo, ty jsi to provedla. Ach, pane, podvedl mě had. Přestoupili přikázání. Skrz jablka okušení místo pro ně v ráji není. Poslyšte mé nařízení. Ty, hade, zlořečený mezi všemi, plazit se budeš po holé zemi. Já?
A co oni? Vyženěm mečem plameným, ať už je tu víckrát nevidím. Já tě prosím, pane Bože, tvoje milost všecko zmůže. Ať nepadnou v pekla zlost. Vezmi je, pane, na milost. Že tak prosíš, se mně líbí. Sešlu já jim spasitele, Boha syna v lidském těle, který se z Panny narodí a z moci pekla je vysvobodí. Raduji se velice. Mám teď práce plné ruce. Všechno živé skončí u mě. Má kosa jim žílo otne. Svou moc já dostala jsem od Boha. Ach, smrti, jak jsi ubohá. Mrcho chcíplá, vyzáblá. Vím dobře, že bys byla nebyla, kdyby Eva nezhřešila. Kušej teď! A táhni odsaď. Zůstane tu po tobě jen smrad. A já půjdu Božím světem v patách všechněm lidským dětem. Kam se teď schováme, Adame, Evo, ruce vás zebou. Prcháte z ráje, prcháte z ráje, tak jak to zosnoval ďábel. Všechno, co máte, všechno, co znáte, promění se v kámen, promění se v kámen, i vaše srdce. I vaše duše promění se v kámen, promění se v kámen. Ale poslední slovo mám já. Já se vás nevzdám, nenechám vás na pospas smrti. Přijdu si pro vás zase, uslyšíte můj hlas.
Ztracený ráj se vrátí, ráj se vrátí, ráj se vrátí nám. Ztracený ráj se vrátí, ráj se vrátí, ráj se vrátí nám. Ztracený ráj se vrátí, ráj se vrátí, ráj se vrátí nám. Ztracený ráj se vrátí, ráj se vrátí, ráj se vrátí. Pršel jako voda z mraků. Lidí na zemi už bylo jako máku. I králové. I pastýři. I zloději. I frejíři. Prostě sebranka. Čas plynul jako voda z mraků a když se čas naplnil, za dnů krále judského Heroda. Poslal Bůh archanděla Gabriela za zbožnou panou, která bydlela v Nazaretě. Ta pana byla velmi spanilá. Pokora její se Bohu zalíbila. A jméno té pany bylo... Maria. Zdravás, Maria! Milosti plná, jsi mezi ženami vyvolená. Ty z boží vůle syna porodíš a dáš mu jméno Ježíš. Kterak se to státi může? Vždyť já nemám ještě muže. Duch svatý na tebe sestoupí a moc nejvyššího tě zastíní. Právem ten, co se ti narodí, bude nazýván Syn Boží. Jsou to věci nevídané. Co se má stát, ať se stane. Josefe. Maria. Josefe, synu Davidův, neboj se vzít za ženu Marii, neboť dítě, které čeká, je z Ducha svatého. Narodí se jí syn a dáš mu jméno Ježíš, to jest spasitel. Neboť on svede boj s ďáblem a spasí lid svůj od hříchů jeho. Tak je to přece možný? Maria! Josefe!
Na vědomost se dává, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl popsán všechen svět. Dle mandátu císaře se nařizuje, ať každý do svého města doputuje a tam se přihlásí ke sčítání lidu. Ať všechno proběhne rychle a v klidu. Putovala Maria, putoval Josef ve městě Betlémě. Žádali o nocleh. Noc je tichá a temná, hvězdy jsou jak kamení. Zlé oči odhání, Josefe, dbej o ní. Všichni lidé ve městě a jejich pohled na Boží nevěstě spočine i hned. Noc je tichá a temná, hvězdy jsou jak kamení. Zlé oči odháněj, Josefe, dbej o ní. A jsme v Betlémě, Maria. Večer se blíží, už bude noc. Musíme požádat někoho o pomoc. Tamhle je nějaký člověk. Zeptám se ho, zda nás na nocleh nevezme do domu svého. Příteli, buď zdrav, příteli. Snad u tebe v domě najde se místo pro ženu a pro mě. No, jen malý mám dům a je plný lidu. V něm by tvá žena neměla klidu. Obrať se jinám, tam na toho muže, snad ti pomůže. Děkuji za radu. Buď zdrav, příteli, příteli, buď zdrav. Snad ty mi dáš radu, kde přenocovat? Jsme chudí a nemáme peněz na zbyt. Bez peněz neberu nikoho na byt. Kde pak? Maria, půjdu ještě tamhle k tomu. Pokoj, paní, buď vašemu domu. Co chceš? Ty nejsi zdejší. Tebe neznám. Přišli jsme z Nazaretu. Na sčítání lidu. Má žena je těhotná, tak hledáme odpočinek v klidu. Za to dobrodění Bůh se ti odmění. Nevítám hosty, za které platí Bůh. Ještě se nestalo, aby on splatil dluh. Má milá Maria, všude jsem se ptal. Žádný tu není, kdo by nám noclehu dal. Můj milý Josefe, nermuť své srdce. Hospodin asi takto tomu chce. Uchýlíme se za město do chléva. Odbyla 12. hodina. Chval každý duch Hospodina. Matka syna porodila.
to je? To je ale divná melodie. Husíku, že mě z toho naskakuje. Co to je, chlapi? Co to je, šéfe? A na zemi pokoj lidem dobré vůle. Jo, tak, no teda, fuj. Fuj, ble, ble. Fuj. Svátá noc, já lid, vláhý klid, dve jen srdcí tu v Betlemě bdí. Hvězdy při svitu u jeslí hlí. V nichž malé děťátko spí, v nichž malé děťátko spí. O můj synáčku jediný, raduji se s tebou v tuto chvíli. V chlévě smradlavém jsi se narodil, abys nám věčnou radost způsobil. Vítej, milé děťátko, vítej, krásné pacholátko, vítej, andělská radosti, vítej, z nebe drahý hosti. Narodil se Kristus Pán, vesel, vesel, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, Dobrou, sestry. Gloria in excelsis Deo. Pastuškové rozmilí. Vy jste Pánu Bohu milí. Probuďte se, pastýři ospalí. Neb já jsem od Boha poslaný, abych vám radostné noviny zvěstoval, že se narodil Kristus Pán. Copak, kamarádi, spíte? Co se děje, snad nevíte? Vstávej! Bratře Matouši, co pak spíš? Zdali hlas andělský neslyšíš? Slyšel jsem ve snu líbezné zpívání. Ještě doposavat mi v pravém uchu zní. Já také cosi divného slyšel jsem, ale co když to byl jenom sen? Všichni tři jsme stejný měli. Anděla v něm uviděli. A ten anděl pravil. No, pravil. No, pravil.
Vstaňte! Dobrou zprávu poslouchejte! Rychle, bratři, rychle vstávejme, do Betléma honem chvátejme. A dary sebou vezměme a Ježíška pozdravme. Nazdar! No ahoj. Tak to je můj, zvučně zahrajme. A dudlaj, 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 da, dudlaj, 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 da, tak to je mu. Zvučně zahrajme. Bratře můj. No. Pozoruj. No. Co jsme si svorně říkávali? No. Když jsme ty berány pásávali? No. Že se nám narodí spasitel. Všeho světa vykupitel. Nu, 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 nu. Ale bratři, vy pořád jen nu, nu říkáte, ale neříkáte, co mu dáte. Nu, nu. No já... Já mu dám 3 dukátky do tobolky. Já mu dám všechny své homolky. Cože? Všechny? Chlapi, já mu dám tučného berana. Tak mu pomoc na tyho starý ramena. Tak hodno. Jo. Tak hodno. A tak mi taky, taky! Tak, Maruško, hop! Bé! Tak, tedy... Oženem a honem tam do Betléma půjdem. Oženem... Chlapi, jdeme špatně, musím na druhou stranu. To je tady po zelený, tak. Poženem a honem, tam do Betléma půjdem. Poženem a honem, tam do Betléma půjdem. Poženem a honem, tam do Betléma půjdem. Betléma míří, hvězda jim září nocí tmou. Slon blbout kůntou nocí kráčí, na hřbetech nesou náklad svůj. Noc temná, noc oči se klíží, noc temná, noc musíme dál. Marně teď zrak k nebi vzhlíží, hvězdu jasnou zakryl mrak. Co bude dál? Kudy? A hvězda nad hlavou zazáří nocí tmou, velbloudi jdou. Houpy hou, dítě spí, chvály zní oblohou. Houpy hou, Boha velebí a hvězda nad hlavou zazáří nocí. Byla to věru cesta sem až do tohoto města, kterou jsme mi vykonali. Jak jsme sobě přece vzali? Z východu nás hvězda vede. Ve dne v noci svítí z nebe. Hleďte, jak ta hvězda svítí.
jako denice se třpití. Co to? Teď zmizela rázem. Co? Snad nespadla někam na zem. Zdá se spíše, milí králi, že co z divného nás šálí. Hle, tam v dálce s velkou věží město Jeruzalém leží. V něm dvůr krále židovského, Herodesa Přeslavného. On snad o tom bude vědět, kde nový král měl by bydlet. O Herodovi slyšel jsem mnoho, ale věru nic dobrého. Koho to sem čerti nesou? Přišli po svý. Prosím, zde jsou. Já, král Herodes, pánové vznešení, dopřeji vám slyšení. Já jsem Kašpar. Já Melichar. A já Baltazar. Pane Herode, řekni nám, kde je ten novorozený král? Neboť viděli jsme jasnou hvězdu na východě. Ta jistě svědčí o jeho zrodě. My tři jsme se vypravili, bychom se mu poklonili. Tady jsem král jediný, kromě mě tu jiný není. Jen klid, můj nejvznešenější pane. Co se má stát, ať se stane. Vyzvěď od nich vše o děcku, co ti chce vzít vládu všecku. Ať ho najdou, králi náš, ty se s ním už vyrovnáš. Ukážeš jim svoji moc. Peklo ti přijde na pomoc. Pánové, divné věci díte. Více nežli já, vy víte. Naleznete-li to dítě, všemi o něm vypovíte. Neboť já bych také rád poklonu mu toužil vzdát. Když je to tak, tak my jdeme. Snad to dítě nalezneme. Bohu tebe poroučíme, s tebou se však neloučíme. Když to dítě nalezneme, tobě o něm zprávu dáme. Jděte, jděte, nalezněte. Ať zvím, kdo chce místo mě být králem mé země. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. A pohleďte, mocní králové, jak ta hvězda znovu vyšla. Když se dívám na nebesa, stojí tam, kde jest narozen Syn Boží, světa spasitel. Kam se ženete, pánové? Zpátky, tady jsou králové. S takovou ty nechoď na nás. V jesličkách je náš mesiáš. Však my tady první byli.
Nám andělé zvěstovali, že se staly věci nové, v světě dosud nevídané. Nám je hvězda oznámila, z východu nás sem dovedla. Náš je proto ten král malý, největší je mezi králi. Už jsou v sobě, už se perou, už v sobě naději berou. Brha, brha, perte se, hlava, nehlava. My mu první dary dali, muziku jsme udělali. Zlato miru my mu nesem, kadidla mu obětujem. Co jsme měli, to jsme dali, nic jsme z toho nedělali. To děťátko je náš král. O to bych se na to podíval. To se podíval. Už toho křiku nechte. A radši mě poslouchejte. Myslete vždy jen na to, že láska je víc než zlato. Cink! A že ten Ježíšek malý, co tam v jeslích leží, přišel sem na tuto zem, aby sloužil lidem všem. Narodil se Kristus Pán, veselme se, nám všem narodil se. No tak, odpustme si. Co jsme si, to jsme si, no. A ruce podejme si. Jo, Marta, já jsem Bábra, ahoj. Kašpar, to je divný jméno. Tak půjdem spolu do Betléma. Rulaj, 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 la. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. To jsou mi divné moresy. Když mají lidé mesiáše, prázdné budou kotle naše. To nesmíme dopustit. Musíme se ho zbavit. Jen klid, čerti. Však král Herodes všechno zví, co mu ti králi neřekli. To je pravda. Můj nejosvícenější pane. Pane? Králové ti dali vale. Vale? Co? Zkrátka to vzali takhle. Rychle, pryč. Jeruzalém vynechali. Rychle domů pospíchali. A to dítě? Že je král? Tomu já se smál. Na to bych se podíval. Jen jim ukáž, kdo je tady král. Je-li pravda, co tu díte, musím zahubit to dítě. Na to odpověď je krátká. Mordovat dej nevinátka, každé od narození do 2 let. Rozkazy vydej hned. Sem, drabanti, pospěšte! Mé rozkazy vyplňte. Všechny chlapce do 2 let musíte zamordovat. Hned. Žádného z nich nelitujte, meče svoje nešanujte. Tvoji vůli vyplníme, co jsi rozkázal, učiníme. Bože, není zbytí, musím já je varovati. Josefe, vstaň, nemeškej, do Egypta pospíchej,
neb Herodes, strašný král, vrahy k sobě povolal. Chce to dítě zahubiti, ze světa ho zprovoditi. Maria! Pojď, Maria, nemeškejme! Rozkaz boží vykonejme. Musíme pryč z Betléma, než pomine doba zlá. Po nějakém čase vrátíme se zase. Vyplnili, dítky všechny zmordovali. Odměním vás, moji milí. Dobře jste mi posloužili. Tak už běž. Ani Bůh svou mocí nemůže mě přemoci. Hej, pomsta boží nad tebou. A já smrt. Stojím za tebou. Kam utíkáš, sily král? Co pak by ses smrti bál? Včera byl pláč po celé zemi. Dnes jsou i tvé dny sečteny. Tak to ti kosu na krk přiložím a ze světa tě zprovodím. Máš, Herode, co jsi chtěl? Odnesem tě do Betléma. Tak skonal Herodes, zlý král, co Ježíškovi o život ukládal. Dítě rostlo a sílilo. Bylo plné milosti a milost boží spočívala na něm. Vyrostlo v muže, jenž jmenoval se Ježíš. Ten pak vykonal mnoho zázraků a ukázal lidem brány ztraceného ráje. Tak už? Ještě ne. Už? Ještě ne? Ještě ne. To čekání je nejhorší. No, ještě ne. Ještě ne. Ještě ne. Ne? Ne, ještě. Už? Ne, ještě ne. Já taky nevím. No. Víš něco? Nevím.
Tak už. Už! Ten je krásný. Bim bam, bim bam. Hlas zhnutá nenad závějí, kde z dálce tiše zaniká. Dnes všechny struny v srdci znějí, hned mlado se jich dotýká. Jak strun jen špohne halu zemi, hned ztrásá ledné křišťály. Rampouchy ze střech visí k zemi, jak varhan velké píšťaly. Můj duch zastone v bláha moři, zdech srdcem táhne hluboce a zvony zvoní světla hoří. O Vánoce, o Vánoce, o Vánoce. Tak už. Jo, děkuji. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozímejte. Syna porodila čistá Pána, v jesličky vložila Krista Pána. Jej ovinula a zavinula, jej ovinula a zavinula plenčičkama. Pásli ovce valaši, při betlémském salaši. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim zkázal. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Spěšte ho, nepospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Já malý přicházím koledovat, co umím o Kristu prospěvovat, že se narodil v Betlémě v chlevě, chci zvěstovat.